It was a wild time indeed, and let me tell you, this story offers more drama than many soap operas. Those were definitely interesting times, full of pioneers. At first, it looked like an ordinary technological competition, but soon, it turned into a war. Je rok 1977. Z kalifornského Sunnyvale vyráží první vlna útoků na obývací pokoje celého světa. Nolan Bushnell a jeho Atari přinášejí revoluční myšlenku. Co kdyby si každý mohl koupit krabici, kterou připojí k televizi a hrát různé hry jen výměnou kazety? Atari really stepped up their game. Atari sold over 30 million units at the time, which was unprecedented. Atari 2600 se prodalo 30 milionů kusů. Domácí hraní se z kuriozity stalo průmyslem za miliardy dolarů. Obrovskou roli při úspěchu Atari sehrály licencované arkádové hity. Atari vlastnilo nebo získalo práva na domácí verze her, které lidé znali z arkádových automatů: Space Invaders, Pac-Man, Asteroids, Missile Command. Právě port Space Invaders z roku 1980 bývá označován za první skutečný system seller v historii konzolí. Lidé si kupovali Atari 2600 výhradně kvůli této jedné hře. Hlavním konkurentem Atari 2600 byla konzole Intellivision, kterou uvedla na trh společnost Mattel v roce 1979. Soupeřila přímo s Atari 2600 a tehdy se rozjela jedna z prvních konzolových válek v historii herního průmyslu. The Mattel Intellivision was actually technically more powerful than the Atari 2600. It had better graphics and sound, but its controls were, let's say, ergonomically challenging. A právě nepřívětivá ergonomie a nedostatek her pomohly Atari v totální dominanci na trhu. So, have you heard anything about the Great American Video Game Crash? Po obrovském úspěchu Atari 2600 se na trh nahrnulo množství výrobců konzolí i herních studií. V roce 1982 existovalo na americkém trhu přes tucet různých konzolí a vycházely stovky her ročně, mnoho z nich v otřesné kvalitě. Absence kontroly kvality situaci výrazně zhoršila. Atari nemělo žádný schvalovací proces pro hry třetích stran, na rozdíl od pozdějšího přístupu Nintenda. Kdokoliv mohl vydat hru pro Atari 2600, což vedlo k záplavě mizerných titulů. Ikonickým symbolem se stala hra E.T. The Extraterrestrial, notoricky vyvinutá za pouhých 5 týdnů, která se stala synonymem pro špatnou kvalitu. Atari reportedly paid around $20 to $25 million for the film license, and then gave one programmer just 5.5 weeks to create the entire game in time for the 1982 Christmas season. Nerealistická očekávání a špatný management hrály také roli. Atari samo investovalo obrovské sumy do licencí, ale výsledné porty byly tak špatné, že poškodily důvěru spotřebitelů. Pac-Man pro Atari 2600 se sice prodal v milionech kusů, ale zklamal většinu hráčů. Rostoucí konkurence domácích počítačů jako Commodore 64 nabízela lepší grafiku, víceúčelovost a klesající ceny, což odlákalo část zákazníků od dedikovaných herních konzolí. Ztráta důvěry obchodníků i spotřebitelů pak celý proces urychlila. Obchody začaly hry masivně zlevňovat, výrobci krachovali a celý segment videoher byl v USA na několik let považován za mrtvý módní výstřelek. The console gaming community has been hit hard early. Trh se z přibližně 3,2 miliardy dolarů v roce 1983 propadl na zhruba 100 milionů v roce 1985. Situace se nakonec pro Atari stala natolik zoufalou, že na podzim roku 1983 odvezlo nákladní vozy plné neprodaných a vrácených kazet na skládku v Alamogordu v Novém Mexiku. Nešlo přitom jen o hru E.T., byly tam i neprodané kopie Pac-Mana, dalších titulů a dokonce i hardwarových komponentů.
Kazety byly vysypány do výkopu, údajně přejeté válcem, aby byly zničené, a zasypané betonem a zeminou. And that was the worst moment in the history of the American gaming industry. Atari vykázalo za rok 1983 ztrátu $536 milionů a pokračovalo ve ztrátách i v roce 1984, kdy jen ve druhém čtvrtletí přišlo o 425 milionů. CEO Ray Kassar byl nucen odejít ještě v roce 1983. Nový CEO James Morgan se pokusil o restrukturalizaci a ve spolupráci s Warner Communications vytvořil v květnu 1984 projekt New Atari Company, který měl zefektivnit provoz, personál i výdaje. Ještě ale v témže roce dochází k rozštěpení firmy. Warner bez vědomí Morgana a vedení Atari vyjednával s Tremiel Technology o prodeji. Akcie Warneru krvácely a oni se chtěli Atari zbavit co nejrychleji. Warner nenašel jediného kupce pro celou firmu, takže Atari bylo rozštěpeno na několik částí. 1. července 1984 koupil spotřebitelskou a počítačovou divizi Jack Tramiel, ironicky zakladatel Commodore, jehož cenová válka pomohla Atari potopit za $240 milionů ve dluhopisech a akcích, bez jediného dolaru v hotovosti. Steve Ross tím v podstatě Atari daroval. Byl to účetní manévr, kterým chtěl vylepšit akcie Warneru a zabránit nepřátelskému převzetí Rupertem Murdochem. Tramiel nechal narychlo vyvinout Atari ST. Prototypy byly hotové v lednu 1985 a na jaře už byl v obchodech. Nové Atari si našlo své publikum, zvláště v Evropě a mezi hudebníky, díky vestavěnému MIDI portu, ale nikdy nedosáhl masového úspěchu. Nejlepší rok mělo Atari v roce 1986, kdy dosáhlo zisku $25 milionů. Unfortunately for Atari, that wasn't all. Zatímco se v Atari snažili opět najít ten správný směr, daleko za oceánem se rodila nová výzva.